Hello, my name is Martin Pfeiffer, and this is workout number one for Chairman Fell Down 2018. Andy Gulabara. And it's going to go about 1 hour. Máš ještě modrý a zasuneš to tam. Je co? Máš ještě modrý a zasuneš to tam. Jo. Je co? Já ti nerozumím. No budu ti říkat, neboj. Můžem? 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pojď! Thank you.
15 sekund. 11. 10. 15 sekund. 11. 10.